brněnské komety. Jako první přichází muž, bez něhož by to nešlo. Pilný jako včelička, číslo 90, Martin Dočeká. Neslyšel našem týmu, je už vydává velmi důležité góly. Možná základní části jimi šetří, ale v play-off je vždy na správném místě. Číslo 20, Hynek Zohorna. Bratrské dvojice se v hokejových klubech vyskytují velmi zřídka. Brněnská kometa je výjimkou. 97, Radim Zohorna. Mladým hráčům, ti pak mohou bojovat o své místo na slunci. Číslo 8, Filip Král. V loňské sezóně přišel za minutu 12. Z Chorvatska se přesunul do Brna. Byl stále v první obrané dvojici a byl velmi důležitý. 36, Kuba Krejčí. Ještě mnohokrát v dnešním představování budeme mluvit o mladých, kteří bojují o to, aby byli součástí mistrovského týmu. 62. Dalibil Mikiska. Předloňskou sezónu přišel k nám. Základní část odehrál par excellence. Bohužel, v jednom z posledních zápasů přišlo zranění. I takový je život hokejisty. Těšíme se na něj. 77. Honza Špencl! Pokud bychom měli hledat mezi služebně nejstaršími hráči brněnské komety, pak tento útočník mezi ně bezesporu patří. 53. Vojta Němec! Poměrně krátkou dobu v brněnském týmu pobývá, nicméně se zapidlel a play-off odehrál famózně. 64. Tomáš Bartejs. S troškou nadsázky můžeme říct, že v novém ročníku extraligy budeme mít v našem týmu jednu jedinou novou tvář. Dámy a pánové, 19. Lukáš Nahodil! Jestliže bychom měli vyjmenovat základní stavební kámen mistrovského titulu, pak dámy a pánové, nemůžeme jít. Nikdo jiný. Číslo jedna nejlepší volba, brněnské komety, pak právě tento veleoblíbený útočník jim bezesporu je. 57 v loňské sezóně nově ženatý Honza Hruška! Budu se opakovat, ale ti mladí, kteří to mají v brněnském týmu našlápnuté, pokračují i v tomto sledu. 98 Tomáš Havránek! Máte v týmu Marka Čiliaka, pak být dalším golmanem je tak trošku pozice číslo 2. On to bere a je součástí týmu, je famózní Karel Vemilka. Přátelé, jestliže se v létě hokej nehraje, pak o tomto muži letošní léto z brněnského klubu určitě bylo. Podařilo se, dopadlo to. Je s námi 88 Martin Nečas! Martin, gratulujeme a držíme palce. Kdybyste měli jmenovat hráče, který se v brněnském týmu nejčastěji, který pořád směje, pak je to jednoznačně on. 26 Martin Zatovič! Thank you.
jeho týmu, ale ona zdaleka není nová tvář. V Brně našel svůj druhý domov. My ho vítáme a jsme rádi. 23, Tomáš Svoboda! Jedinou součástí brněnského týmu je muž, který je ostřílený kanadsko-americkou NHL, ruskou KHL a nosí číslo 81. Tomáš Vincov! Řízný a nesmlouvavý obránce, muž, který nechybí u žádného šťouchu. Dámy a pánové, sympaťák par excellence, 24, Michal Vlaši! Jestliže se posuneme dál, pak muž, který neustále dělá dobrou náladu, vždy usměvavý, pohodový, prostě pohodář. 63, Ondra Jelenc! Z jeho kádru přichází muž, bez kterého bychom si brněnskou kometu rozhodně nemohli představit. 71 vše uzavírá Tomáš Malec! Na vyhrávání hlavní koučem brněnské komety pan Libor Zábranský, asistenti nebo trenéři brněnského týmu Karol Pokorný, Petr Haken a Jirka.